Lidi, tady fouká vítr jako svně, museli jsme to stlumit a přemluvit, takže tak. Dneska máme čtvrtek a dneska máme tortilu a zeleninový salát, takže tortila se vyndá, hodí se do mikra a salátek si zamícháme. No nádhera. Ty vole, ještě menší mohla být, ty vole. Lidičky, tak jsem dostal za úkol na to, či říká. Jak to tady přeje, salíte? Nečuněte, kuchaře, kušíte. To je začátek, toč. Takže přátelé, dneska jsme se rozhodli, že budeme jíst jako lidé. To znamená, že si to naservírujeme na talíře, kde skizujeme hodně zeleniny, málo dressingu, hodně zeleniny, málo dressingu, klasika. Pošetří. Tak a zakrojíme naší tortilu, pájo, natoč ten střed, pěkně ze šikma. No ty jo, to je krásná. Podívejte na ní. To je úplně o něčem jiným, tyjo, než čera teda. Podívejte, to je krásná matička. Prosím, pane. Jo, děkuju. Tak, hele, tak bych postavím. Jako králíček požvejkáme, ale to je dobrý. Trošku jako králíčko to požvejkáme, ale bude to dobrý, si myslím. Lepší než čera teda. Lidičko. No to určitě, to určitě. Dámy a pánové, je tu konec oběda dnešního. Musím říct, že jsme si oba dva moc pochutnali. A já už dojíždí poslední sousto. Hele, podívejte, jak je čistý. To se jen takový. Pěti to věci. Každopádně vám přejeme dobrou chuť ke čtvrtečnímu obědu a mějte se krásně, bando. Mějte se krásně, dobrou chuť přeju a mír s vámi, lidi. Tak a skládejte básně, čus. Ještě jsme zapomněli hodnocení dne. Jsou to dvě jedničky potržený. S hvězdičkou. Catering. Dneska se mu to povedlo. Dneska to bylo super.